Tak jo, pánové, máme tady zakázku pro Huawei. V téhleté zakázce bychom měli vyzdvihnout ty největší plusy tohoto telefonu, což je rychlé nabíjení a dobrá kamera. Očekávám tedy dobré návrhy. OK, já bych to viděl asi nějak takhle. Muž běží přes les. Běží už z posledních sil. Když tomu se spustí slogan, s naší novou P9 už nemusíte spěchat domů nabíjet. Víš o tom, že tahle ta reklama jde na YouTube a na YouTube by to vůbec nemohlo fungovat. Ježiši, to byl jenom návrh. Mě by strašně zajímalo, co máte vy dva. Tak jelikož to jde na YouTube, tak uděláme prostě, co dělá většina YouTuberů. Hodíme to do vánočního videa. Takže ahoj všichni, tohleto video je určeno pro všechny, kteří ještě nemají vánoční dárky. Nic se neděje, tohleto video vás zachrání. Takže jako první dárek bych tady měl tenhle Huawei P9. Jo, má rychlý nabíjení. Myslím si, že je hodně super. Není to trošičku zlé? Ježišmarja, proč? Teď lidi milují dárky, ne? Bože, nehádejme se, jo? Prosím, takhle se nikam nedostanem. Klient stejně vyžaduje nějaký kvalitně zpracovaný video. Tak, propracovaný říkáš. Celý náš příběh se odehrává v postapokalyptické budoucnosti. Hlavní hrdina vchází do dveří. Když Tom zjistí, že má vybitý telefon, dává si ho nabíjet. Ale v tom se snaží do místnosti dostat zombík. Hrdina v panice se snaží zbavit všechny potřebné věci. Prohledává šuplíky. Vážně se snaží, aby na nic nezapomněl, když v tom se zombík dostane dovnitř. Hrdina je už připraven mu konfrontovat, ale najednou mobil je nabitý. Tak hlavní hrdina uteče oknem. Ty vážně potřebuješ pomoc. Navíc klient v tom videu nechtěl žádný zbraně, násilí, krev a tak dál. A střih. OK, tohle bychom měli. Zvuk máme? Jo, v pohodě. Tak to je super, děkuju vám všem za natáčení. Já to jdu poslat klientovi, snad bude spokojený. No, halo? Dobrý den, volám kvůli zakázky, kterou jsme u vás měli. Potřebujeme, abyste to tak nějak celý předělal. No, moment, ale já jsem tu reklamu dělal celý týden. No, ale to není naše chyba, víte vy co, potřebujeme to celý změnit, tohle nedává vůbec smysl. Halo, jste tam? Halo? Zdravím vás všechny ještě tady na konci. Tohleto sketchy jsem vám chtěl ukázat, že natáčení reklam může být někde těžší než natáčení normálních videí, což mi asi každý autor potvrdí. A chtěl bych taky ještě moc poděkovat Huawei za naprosto boží spolupráci. Díky moc, bylo to top. Po novém roce se vrátíme ke sketchům. Chtěl bych víc zase věnovat svůj čas tomu, co jsem měl nejradši, což byly ty sketche. Protože přijde mi, že poslední dobou jsem se spíš víc orientoval, co chtějí diváci, než co chci já, což byla hrozně velká chyba. Takže po novém roce dokončím to, co jsem vlastně měl už dávno dokončit. Což je třeba bylo nebylo a takový ty série, které prostě nikdy nepokračovaly, jo? Nechci vám tady slibovat, jak to bude epic a jak prostě uděláme na scéně něco, co tady ještě není. Ale určitě já se budu snažit dát ze sebe maximum. Protože poslední dobu jsem to zanedbával a já to vím. OK, tohle bude všechno, já se s vámi loučím, uvidíme se v dalšího videa.